To zajímavější tohle. Ty kroky. Jako dneska. No aby nejel dom. Poslouchá. Kdo? Kuň. Tam jste, jak je tam ta nutrý kaše? Kudáč, jsme tam se začnou. Prosím tě, je tam lidská na jezdění do jeta nebo ne? Já se nezapomněla, nevím, že jsem tak písal do nikdy. Je lidská zajíce, oni se nebojí na jezdění, ale... Byl kvůli si, jo, dobré, nevadí, dobré, tak mě nevolá. A nevíš, Vojta si tam. Jo. Dobré, jo, já byla, že nás zapomněla, nevím, jak jsme se domluvili, či nedomluvili tady, když tak bych jí řekla, když by to, tak na Vojta si to vzal. Když by tam byli už. Jo, dobré, díky za tím, čau. Kdybych viděl, tak jeden dom.
Tam máš... Ne, tam máš hrnek. Zvedneš a...